teďka jsme v Patron Gymu, čeká nás druhá fáze odpolední. Borci mají dneska bezkontaktní ten den, to znamená, že dneska nemají žádný sparingy, nácviky, všechno bude formou aparátů a lab. Teďka začínám první pasáž s Vasilem, který je odlapu cca 8 kol, zbytek jde aparátů a pak přijde zbytek týmu, který začne samozřejmě pracovat stejný trénink, lapy pytle. Jde to zatím moc dobře, akorát je klasicky zákeřně Vasil Ducár zase mlátil do hlavy při lapování místo do lap. Já nejsem zákeřný. Je příjemnější, kdyby to nedělal. Myslím si, že by to neměl dělat. Ne. Krvácí má do kalhot. Teda do kalhot. Dnešní, dá se říct, už předposlední trénink Patron Campu proběhnul za mě úplně skvěle. Borci odjeli 10 tříminutových kol na lapách kombinace s aparátem. Myslím si, že po těžké dopolední fázi kondiční to bylo nastavené úplně optimálně, takže teďka už jenom poslední večer zepáně, odpočinek a zítra poslední sparingy a hurá za rodinama domů. Takže já vám chci poděkovat za to, že jste přijeli do Plzně na kemp, že jste se zúčastnili, že jste tvrdě všichni dřeli. A za to vám chci dopřát pořádnou večeři, pořádný kus masa a dobře se najeste. Děkujeme. Tak prosím, tady je ten první stažený steak. A ty boulek. Výborně. Tak chlapi, a jdeme na desert. Díky za večer. Tak dneska nás čeká poslední tréninková jednotka, sparingy samozřejmě, 12-3 minutových kol s 50 vteřinovou pauzou. Je to poslední jednotka tréninková, pak už se všichni rozjíždějí ke svým domovům, takže hlavně bez zranění. Poslední sparingy za náma, poslední tréninková jednotka za náma, myslím si, že kemp proběhnul úspěšně, nikdo se nám tady nezranil, všichni naboxovali hodně kol, naběhali hodně kilometrů, nazvedali hodně činek, to znamená objemová příprava si myslím na výbornou. Hele, Vasilova příprava samozřejmě šlape podle plánu, až samozřejmě zápas ještě oznámený nebyl, tak to on si Vasil oznámí sám, ale samozřejmě to nebude nic jednoduchého a potřebuje na to být jako opravdu extrémně dobře připravený. Což samozřejmě doufám, že bude. Vzhledem k tomu, že jsem úplně na maďaru, nebo respektive moje fyzická stránka je úplně na maďaru,
tak to byl dobrý tréninkový týden. Mám domluvený zahraniční sparingy, doufám, že to všechno klapne tak, jak je to naplánovaný a nepadne do toho nějaký koronavirus nebo nějaká událost nepředvídatelná. Takže doufám, že to ještě doladím venku a jinak se pojede furt tady objemy kondice. Základ je prostě mít nezlomnou kondici a pak to ostatní už se snad nějak přilepí k tomu.